Dobrý den, my bychom vám chtěli představit náš projekt o panu Jaroslavu Hudkovi. Mé jméno je Sára Asunová, na mé levici je Magda Nogujenová a Jakub Matýka. Během rozhovoru s panem Hudkou jsme měli pocit, že vždycky plaval tak trochu proti proudu. Osud rodiny z Olmouce, kde kromě něj byla rodina ukapena, nevnímal nějak dramaticky. Jemu neveselé Vánoce roku 1952 přešly nějak dramaticky, ne? Na škole měl kvůli svým názorům problémy, ze kterých dokázal vybruslit a zřejmě by školu i dokončil. Jenže on dal přednost hudbě, skládání a vystupování před publikem. Na Vánoce roku 1976 ho Václav Havel seznámil s textem Charty 77. Tehdy byl sice ochoten se pod text okamžitě podepsat a ne z následky tohoto svého rozhodnutí, ale Havel mu to rozmluvil. Byl tedy mezi prvními signatáři a chartu podepsal až v roce 1978. Přátelství mezi nimi přetrvalo až do Havelovy smrti. Jako osoba pro režim nežádoucí byl donucen k vystěhování. Žil v Holandsku a Německu. Mnozí v emigraci setrvali i po listopadu 1989. On se ale vrátil domů. Nekonečný se zdá být i rodinný život Jaroslava Hudky. Nejstarší syn, Vavřinec, se narodil v roku 1970. Dcery Klára a Eliška se narodily v první polovině 90. let. A v roce 2016 se stal otcem po čtvrté, když se mu narodila dcera Teodora. Další příruzek do rodiny očekávám v červenci tohoto roku. Na závěr bych vám chtěla poděkovat naší paní učitelce tanci Hudkové za velkou podporu a spolupráci a panu Jaroslavu Hudkovi, že si udělal čas v jeho plně nabitém programu na náš rozhovor na prezentaci. Děkujem za pozornost. Ještě malá ukázka z rozhovoru s panem Jaroslavem Hudkou, která nám vypadla během prezentace. V 1948 se však stal synem nepřítele státu. Celá rodina to pocítila těsně před Vánoci 1952. A v pěti letech, to bylo o Vánocích, 22. prosince přijelo vojenské auto s vojákama, naložili nás a celou rodinu, protože jsme vlastně byli považováni za nepřátelé lidu, protože tatínek měl ten obchod s nábytkem a vystěhovali nás na Bouzov, to je taková vesnička, a tam nás nastěhovali na policejní stanici. Tolik ještě dovětek k příběhu pana Hudky. Myslím, že paní Kubánková, už nejste tady jediná, že o komu se tady trošku jsme zabrousili do soukromí, takže gratulujeme. Děkujeme.